Chceš už si vzít? Tak můžeš. Vezmi. Co to máš? Co to máš? Je to nějaký pískulka? Ano. Co to máš? Pojď, sundáme tomu papír, pojď. Zapískej. Kde to píská? Kde to píská? Co to bylo? Pojď, já ti z toho sundám ten papír, dej. Bal, tak co? Dej, sundáme. Hodný. Hodný. Počkej, pust. Hodný. Počkej. Máš? Máš ho, ano. Co balón? Balón není tak dobrý. Tohle je nejlepší? Dobře. Hele, necupuj to hnedka. Panťo, a co balón? Kde máš balón? Tam máš balón. Ten není tak dobrý. Tak jo, objednáme na Vánoce ještě další, jak vidím. Je to fajné? Je to fajné? Co to je? Zapískej. No. Balón. Dej, podej. Panti, podej mi to. Podej. Hodný, tak.